Atletický stadion v Ústí nad Orlicí hostil 22. ročník jarního běhu o pohár Václava Čevony. Za závodici přišli žáci z místních školských zařízení. Dům dětí a mládeže Duha z Ústí nad Orlicí si spolu se základní školou Komenského připravil další ročník běžeckých závodů. Jarní běh o pohár Václava Čevony má 10 kategorií, 5 dívčích, 5 chlapeckých, je to pro děti od 1. do 9. třídy. Délka tratě se odvíjela od věkových kategorií závodníků. Ti nejmladší běhali 300 a ti nejstarší 1500 metrů. Síly na nejdelší trati porovnali chlapci z kategorií starších žáků a dorostenců, mezi kterými zvítězil Jan Hurich s časem 4 minuty 48 vteřin a 6 setin. Jsem spokojený se svým výkonem, protože to byl už můj 9. ročník, že už běhám tu běh Čevony už od 1. třídy. Nejdelší trať dívčích kategorií měřila 800 metrů. Mezi staršími žákyněmi a dorostenkami zaběhla závod nejrychleji Karolína Kolářová, a to za 2 minuty 57 vteřin a 2 setiny. Tak mě se běželo dobře, protože jako je sice špatný počasí, ale mě se běželo líp, než když je jako hezky, a je takový, je to příjemnější pro mě. V roce 2019 se zúčastnilo 5 škol a je tady 162 dětí. Je to trošku více než minulý rok, to bylo 138, myslím, a byly 4 školy. Závodníci sbírali nejen první místa, ale zejména body pro svou školu. První příčku opanovala základní škola Komenského se 104 body. Druhé místo patřilo základní škole Bratří Čapku s 49 body. 31 bodů nasbírala základní škola Třebovská a obsadila tak třetí místo.